říkala, že pojedu s ní a s tátou někam na prázdniny. Opravdu? Jo, opravdu. A ona nikdy nelže, splní, co slíbí. Samozřejmě. Tak já jdu. Tak vidíš, dokonce i Mateo si všiml, že se snažíš vnést do rodiny rozkol. Tak dost, Eleno. Přestaň mě urážet, na to nemáš žádné právo, jasné? Ne, já si tu mohu dovolit všechno, co budu chtít. To ty tady nemáš žádné právo. Ledaže by se ti povedlo svést Franka. A to by nebylo těžké. Vždyť je to jenom tulák. Každá žena je pro něj dobrá. Stačí, Eleno, už dost. Už tě mám pokrk, rozumíš? Jakým právem se mnou tak jednáš? Kdo za tebou chodil do blázince, aby ses dostala na vzduch? Kdo za tebou vodil syna, když jsi seděla mezi blázny, he? Kdo? Kdo byl s tebou, když jsi byla sama zavřená v pokoji? Možná měl Aldo pravdu a všechno jsi to zasloužila, he? Řeknete mi, co se tady děje? Eleno, musím s tebou mluvit. Promiňte. Ahoj. Ahoj. Proč se tak tváříš? A proč se ty tak tváříš? Když někdo s jistotou ví, který člověk mu ublížil, tak se nemůže tvářit jinak. Nerozumím. A ne, to nechme, mluvme o něčem jiném. Proč se tak tváříš? Pro nic a pro všechno. Je mi tu špatně, Franko. Cítím, že jsem na místě, kam nepatřím. Nemám už v tomhle domě co dělat. A? Dej mi adresu. Jistě nikdo neví, že tam bydlíš? Jo, hned jsme tam. Lituju, že v tom jedeš, ale zapletla jsi se do toho sama. Víte, ta Mercedes je strašný prospěchář, Josefino. Víte, jak se dívá na Franka? Ona se ho pokouší svést a on je jako malý kluk. Je to velmi snadné. No a Mercedes o tom ví. My nesmíme připustit, aby z ní byla paní Sirenio, Josefino. Chce vašeho staršího syna. Vždyť pak by se z ní stala paní domu. Mercedes je moc hodná žena. A ty bys o ní neměla takhle mluvit. Prosím? Ona ti jediná podala pomocnou ruku, když tě Aldo nechal zavřít. Já jsem tenkrát nevěděla, že je Morena Aldova dcera. Pochopte mě, Josefino, ta ženská svedla mého manžela a spala s vaším synem. Aldo není žádné nevinátko. Jo, ale myslíte, že by s ní spal, kdyby věděl, že ten poměr nezůstane bez následků? Ne. Co tedy pohledává Mercedes v tomto domě? Už jsem řekla, že Mercedes je moc hodná žena, ale není ženou pro mého syna. On je jako dítě a všechno nového stále uchovacuje. Její vztah s Frankem nemá budoucnost. Přesně tohle si chtěla slyšet, ne, Eleno? Ano. Dobře. Slyšela jsi to. Nepřipustím, aby mezi nimi k něčemu došlo. A teď neomluv, budu muset jít. Jistě už na mě dole čeká taxi. Aldo je teď doma? Ne, odešel pryč. Jen buď klidná, Eleno. Mercedes není žena pro mého syna Franka. Eleno? Ano? Co pak je, Josefino? Je někdo na chodbě? Ne.
Doprovoď mě dolů, prosím. Samozřejmě. Uklidni se, Jago. Nemá smysl, aby ses takhle chodil. Nechaj. Hannibal má pravdu. Nech mě být. Nech mě. Morena je Chamorovi k ničemu. Až se bude cítit v bezpečí, pustí ji. Nepustí, Garde. A jak ale to víš, Jago? Nepustí, protože chce mě, brácho. Dobře, Jago, ale uklidni se, jo? Malý Franco cítí tvou úzkost a to není dobře. Můj Franco. Všechno bude v pořádku, víš, synáčku? To bude v pořádku, i maminka bude Jago. V pořádku. Maminka se vrátí. Jago. Dej na něj pozor, Rosálie, prosím tě, pohlídej. Jago, ale ty jsi živý. Takhle můžeš zachránit Morenu, Jago. Hannibale, já žiju jen díky Moreně, rozumíš? Jasně, ale Fraga a celá policie je Chamorovi v patách. Jo, Chamoro pořád jen utíká před policií. Jestli je mazaný, jak říkáš, musí si uvědomit, že teď není vhodná příležitost na pomstu. Gardeli, moc se ho bojím. Renzo Chamoro ví, že je Morena celý můj život. On chce moji smrt. Děkuji vám. Haló? Amando. Zdravím. Volám, abych se omluvila, že jsem vás onehdy urazila. Ale o co šlo? Proč jste šla pryč? Víte, nešlo to jinak. Zdálo se mi, že si nezasloužím tolik vaší laskavosti. Ale co to říkáte za hloupost? A ještě něco přispělo k tomu, jak jsem se chovala, víte? Co je to? Najednou jsem dostala strach. Strach? Z čeho? Myslím, že jsem k vám byl vždycky korektní. Jistě, právě proto. To nechápu, Amando. Víte, já... mám strach, že bych k vám... mohla něco začít cítit. Moc jsem v životě vytrpěla a... vždy se oddám tělem i duší a nikdo to neocení. Poslyšte, v mém případě se nemusíte bát. Rozhodně se nemusíte ničeho bát, rozumíte? Víte, stejně myslím, že o tom nemáme mluvit po telefonu. Ale jsem rád, že jste se ozvala, jistě. Jsem velmi rád. Pochopte, já jsem myslel, že jsem se dopustil nějaké nezdvořilosti a nějak jsem vás urazil. Ne, jste vždycky tak korektní a okouzlující. Amando, moc rád bych vás viděl. Mohli byste dnes zajít sem do hotelu, souhlasíte? Já pro vás zajedu, co vy na to? Ne, víte, hned jak budu mít chvilku, sejdeme se. Třeba hned dneska nebo zítra. Tak to uděláme takhle. Dneska v 6 vás budu čekat v hotelu. Já na vás nechci naléhat. Prostě tu počkám. Děkuji. Takový muži se už nerodí. Pan Sirenio sem ještě nepřišel, tak tedy... počkejte okamžiček. Pane, volají ze společnosti Rečopy a spol ohledně investic do mobilních telefonů. Mám je přepojit k vám? Mhm. Přednedávnem... tu byli nějací lidé a zajímali se o podnikovou bilanci. Je to tak? Pane Aldo, jak to myslíte, nějací lidé? Co asi myslím? Auditory. Byli zde nějací poradci a slídili tu v podniku. Je to tak? Jo, z podniku management a společnosti. Proč jsi mi neřekla, že mi tady někdo slídí po firmě? Pane, promiňte, já myslela, že to víte. Byl to rozkaz. Pane, pusťte mě! A já jsem ti tolik věřil, Karlo. Ale zřejmě jsem ti naletěl. Pane, promiňte, byl to rozkaz. A čí? Čí? Uj. A ode dneška nebudou mé rozkazy v podniku zpochybňovány. Ano? Neumím si tě představit, jak sedíš za stolem a rozhoduješ o věcech, o kterých nemáš ani páru. Jak tě informují o věcech, které nechápeš? Proč si neužiješ těch pár let, co ti zbývají, mami, a neodjedeš? Nepleť se do věcí, kterým nerozumíš. Já nechci podnik spravovat sama. Vážně? To ti teď snad bude radit ten žebrák?
Řekla jsem ti už, že tvůj otec zaměstnával čestné lidi, ty jsi jich ovšem odsud spoustu vyhodil. Ale zbylo jich dost. Chceš poznat zaměstnance, kteří budou ode dneška mou pravou rukou? Ne! Já stojím v čele podniku! Všichni zaměstnanci stojí za mnou! Já rozhoduji o osudu těch lidí! Vidím, že jsi nikdy neviděl ani na špičku Všichni nosu. Zaměstnanci si mě tu váží! Ne, bojí se tě! Mají strach. A neváhali ani minutu mi pomoci. Prosili mne, abych se ujala vedení podniku. To je lež! Pravda. Vstupte, prosím vás. Jste tu všichni? Ano, madam. Toto jsou lidé, kteří mi teď pomohou vést náš podnik. Ty už tady nemáš co dělat. Klíče od pracovny, Aldo. Co? Už nikdy sem ani nevkročíš. Tak na co ještě čekáš, ty klíče, Aldo? Už mě pust. Tak pust. Tak běž. Dělej, očevo. On mě to zabije, Renzo. Sem. On mě chce zabít. Drž ho mu, slyšíš, ani mu. Děsně, to se děje, Renzo. Musíš mi pomoct, mami, ať chceš nebo nemusíš mi pomoct, rozumíš? Rád bych věděl, jak mohl Renzo Chamorro uniknout policii, nebo jste mu snad vyklidili pole. Snažili jsme se Chamorra chytit, ale Morena se tak ocitla v nebezpečí. Vy se musíte víc snažit, Frago, prosím vás. A žádné výmluvy, tak jak z toho chcete teď Morenu dostat? Nasadil jsem celý policejní sbor, ty seď u telefonu. Na co? Jak to na co? Na co, abyste mi zavolali, že je po všem. Renzo Chamorro s tebou chce zúčtovat, Chamorro. To já vím, Frago. On ti zavolá. Použije Morenu jako volavku. Nebudu čekat, až mi zavolá. Jdu za ním sám. Poslouchej. Co řekne tvé svědomí, až Renzo Chamorro zabije Morenu, protože ses špatně pohnul? Co bude s tvým synem? Díky Gardelovi. A počkej tam. Zbytek zařídím sám. Nemám jinou možnost, mami. Aldo Sirenio mě zradil. Ale vždyť nám pomáhal. Jen když nás potřeboval, pak na mě poslal policii. A co tě udělal, Renzo? Co udělal? Co udělal? Řekl, že jsem podvodník a že jsem se vydával za Fabia Sirenia. Ty nejlíp víš, jak to je. A? Taková je moc. Tak s námi zachází, mami. Nemůžu tomu uvěřit. Jo, je to tak, věř mi. Teď vyzvednu ty prachy. A? Nechci, abys ty strádala. Nechci, ale aby si ty strádala. Já nic nechci, Renzo. Když je ti dobře, jsem taky šťastná. Já chci být jenom s tebou. Když jsem s tebou, o peníze mi nejde, Renzo. Ale mě ano, mě ano. Jsi můj syn, mám tě moc ráda, chci být s tebou. Jasně, taky tě mám rád. Opravdu. Ty jsi to jediné, co mi na světě zbylo. Slibuju, že tímhle končím. Slibuju. Lídej, prosím tě, mami. Lídej, ano, rozumíš? To víš, že jo. Rozuměla jsi? Buď dobře. Klidný, buď klidný, maminka tě ochrání. Jen běž, jen běž. Tamhle je. Děkuji. Doktore Becerro, něco nového? Ano, pane, novinka. Soudce Farrell se rozhodl ten případ obnovit. Opravdu? Stejně jsme u jádra věci. Zdá se, že se už nad Aldem Sirenio začínají stavovat mračna. Taková zpráva se musí oslavit. Mohu vám nalít? Ne, víte, vlastně ano. To si zaslouží oslavu. Vždyť já na tuhle chvíli čekám už celých 25 let. A všechno si odtud odnes, Aldo. Nezapomeň, že sem příště budeš moci vkročit už jenom s mým svolením. Jak se jen může matka dopustit na svém synovi takové nespravedlnosti? Házíš přes palubu celá léta mé práce a sebeobětování, maminko. Léta, kdy já jsem jenom živořila. Nezapomeň, že když si vydělával peníze, nechal jsi mě zavřít jako nesvéprávnou. Dělám jen to, co by učinil tvůj otec, kdyby žil. Je jasné, že si už vynesla ortel nad holdingem Sirenio. Protože nikdo nedokáže řídit podnik jako já.
Prostě ničíš to, co jsem tady já v potu tváře vybudoval. Pokud myslíš metody vydírání a uplácení, které si užíval, abys získal výhody, pak máš pravdu. S tím je konec. Ne, myslel jsem vedení